diváci, vítáme vás u dalšího dílu drbů ze Staré Prahy. Ano! Dobrý večer, dnes tady máme speciální reportáž o robotovi se supermaním publikem. Náš reportér přijel do Prahy, jenže z Vltavy se vypezlo jakési monstro. Ale naštěstí mistr Hanuš a pan Podpantoflák vyrobili supergolema, který zachránil Prahu. Dneska máme report o drakovi, kterého nikdo nikdy ještě neviděl. Náš reportér dělal reportáž o záhadném domě, kde údajně sídlí strašný drak. Bohužel při své reportáži uhořel a tak dodnes nikdo neví, jak dotický drak vypadá. Dobrý den, máme zprávy o drakovi z Hradu. Vodní drak pod Hradem si namluvil princeznu. Ona ho však nechtěla, ale on to nevzdával a stále se neúspěšně snaží. Dobrý večer, vítejte u dnešní reportáže. Tato reportáž bude o tom, jak jeden chlap dělá z dětí párky. Přesně tak! Naše reportéři odhalili děsivou pravdu o ztrácení dětí. Reportéři přes okno viděli, jak vědec dává děti do střech, který z nich udělá párky. Reportéři zavolali policii, která to vyřešila. Dnešní reportáž tímto končí. Can we go up? Okay.